Kašpárek, ahoj, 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 jsem Kašpárek z divadla Cirkus Žebrtík a momentálně nemohu hrát divadlo. Zavřeli mi do skladu, jenže mě se ve skladu vůbec nelíbí. Je tam totiž temno, vlhko a smrádek. Tak jsem zrhnul a říkal jsem si, že vás tady budu bavit se svými kamarády, alespoň takhle přes YouTube. Teď mě napadlo, já jsem možná první Kašpárek YouTuber na světě, že jo? No ale než to začne, mám pro vás jeden důležitý vzkaz. Co je na mě divného? Ano, je to rouška. Přátelé, moji milí kamarádi, noste prosím roušky, je to moc důležité. Moje rouška pomůže čertovi, čertova rouška pomůže zase mně, a taky čertova rouška pomůže princezně a princezna rouška pomůže zase třeba vodníkovi. Koronavirus totiž dá se býti třeskutě nakažlivý. A kdo by se na mě pak díval, když byste mi všichni onemocněli, že ano? Přátelé, moji milí kamarádi, čert a další kamarádi vám teďka ukážou, jak by to mohlo dopadnout, když bychom roušky nenosili. Tak se hezky dívejte a já jsem tady zašel za malý okamžik zpátky. Nazdárek, Kašpárek. Jo, dobrý pivko. No jo, dobrý, dobrý, dobrý. Ale kde je čert? No nevím, už tady měl dávno být. Kamarádi. Čerte, prosím tě. Jinak kašleš a že jsi tak dobře opálený. To jíš do hora. Vychálí. A zde kašlej na mě. Čerte, rozdí. Rozdí mě, blbě. Kluci, kluci. Co je vám? Tak to byla teda na legrace, že jo? Je, všichni prosím, noste roušky. Ať nedopadnete jako tady moji kamarádi v této malinké etítce a mějte se karanténově. A nebo roušky nenoste. Tak já radši jdu. No, tak ať smrtka nemá tolik práce. Čau, nazdárek, Kašpárek.